převyslosti. Zase se možná právě teďky stají vniknout do paláce. Můj vlastní mec a císařská nefritová peče budou nyní ve vaší péči. Ano, vaše vyšlosti. Odteď budete velmi opatrní při zjišťování. Ano, vaše vyšlosti. Má královno. Teď odejděte. Ano, pane, to nebude tak jednoduché. Přišli jsme na rozkaz 9. lorda. Pokusíte se nás smást, nechte nám tu prince a my ušetříme váš život. Jak se upovažuješ, na to zapomeň, zradče. Na ně! Ani se nehněte. Veličenstvo. Pozor na šípy. Šípy. Vaše vysvětlosti, přísáme, že budeme nadále vás nasledovat. Nasledovat obou vašich princů. Pospěste si. Správně, alespoň teď už víte, s kým máte tu čest. Umí výborně utočit s ohněm, buďte opatrný. Nechte tu korunního prince peče a meč a vaše životy ušetřím na něj. Ah!